pak najemnější a pak se to vlastně stává na té kůži. Plus teda, když náhodou, když tam vyleze ten grot, tak se ještě potom, vlastně jsou na to tyhle, tohle asi břidlice, to je nějaká, tak se to vlastně jakoby takhle zpátky otočí a zase jedeš. No. Ale snažím se to fakt jakoby brousit co nejméně, co nejčastěji s to honovatou kůží, abych to nemusel právě moc brousit. Moc často. My jsme, ale je to daný tím materiálem prostě hodně. Jo.